Nazdar pařani, vítám vás u dalšího videa, u další hry, kterou jsem začal hrát přednedávnem a hraju v režimu co-op spolu s Terkou, protože tahle hra je jak dělaná pro hraň ve víc hráčích. Je to survival. Survival z nehostinného prostředí, zasněžené Aljašky. A vaším hlavním cílem je přežít tu strašnou zimu, která tam panuje. A dostat se pryč. Ta hra je napínavá. Je tam kraftění, jsou tam takové ty základní věci. My už jsme ve hře udělali nějaký pokrok, já vám potom ukážu, trošičku vás nechám nahlídnout na to, jak ta hra pokračuje, nebo jaký pokrok můžete získat. Ale pro začátek vám ukážu hlavně to, jak hra vypadá na začátku, a až si nahraju tu pozici, kde jsme teď, tak vám nebudu odkrývat mapu, nebudu vám ukazovat, ani vám nebudu říkat žádné podrobnosti o tom, kde se co najde, jak se co dělá a jak se jaká potvora likviduje, protože to bych vám sebral to kouzlo toho objevování. Takže jdeme do hry. Dáme si novou hru, dáme si obtížnost normál, ještě je tu extrém, hrát sám s přáteli nebo public. Pokud budete hrát s přáteli nebo s někým dalším, doporučuji vypnout friendly fire, protože hra má takový jeden neduch, a to je zaměřování. Když někam běžíte, tak se dost špatně zaměřuje. Škoda, že to není udělané zaměřování třeba jako v hře Ten Master Safety, kterou jsem taky hrál s Terkou, a kde to zaměřování funguje trochu líp a je to podobný náhled na postavu. Takže jdeme do hry. Já teda s nikým tady zrovna teďka bojovat nebudu, takže je to jedno. Výběr z několika charakterů, mělo jich být 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. A každý má trochu jiné vlastnosti. Ve hře s Terkou hraju Robina. To jméno nejde změnit, takže jsem ve hře Robin Doss. Ale tady si vemu třeba Olivera. A zkusíme, jak je na tom Oliver. Jdeme do hry. Tutoriál. Uvítá vás u hry tutoriál, který já bych přeskočil, ale chci vám ukázat začátek hry, takže si ho necháme. Hru vidíte takhle pěkně z vrchu, můžete si lehce přizoomovat, odzoomovat. Hra není nějak fotorealistická, ale má to si kouzlo, nevypadá to zase tak hrozně a hlavně tu není, ta hra není jenom o grafice. Takže to oblečení, co vidíte třeba na panákovi, tak oblečení vždycky, to co máte na sobě, to ve skutečnosti, tak to i vidíte na té postavice. Pohyb VSAD, klasika, QE, otáčet, já si nechám mapu na sever. Dole máte bar s možností přidávat si do něj různé věci. Pokud chcete něco z toho použít, musíte na to kliknout, nebo kliknout na příslušnou klávesu a pak zmáčknout F-ko. Tím to použijete. Takže já jsem si měl tyčinku. Teď si tady si budu brusinky, které nepotřebuji, můžete se brát houbu. Houby jsou tu syrový, máte syrový, můžete si je potom uvařit. V této hře, jak jsem říkal, jde o to, že je tu strašná zima. A teď, když se podíváme na ty bary, vlevo dole máte zdraví, jídlo a zimu. Není tu voda, ale je tu zima. Pokud je indikátor na stovce nebo výš, pokud získáte nějaký bonusy, pokud prostě indikátor nabitej máte, jste v pohodě. Jakmile začne třeba teplota klesat, tak byste měli hledat způsob, jak se zahřát, nebo umrznete, a to není dobře. Tak seberu tady plechovky a mám si prohledat tu bednu, to prohledám, a v bedně jsem našel svůj první stán. Já si tady ještě prohlídnu, co můžu. Tady některé bedny, kufry jsou zamčený, musíte si vyrobit šperhák, abyste je mohli otevřít.
Tak, teďka, takže máš smáčknu Bčko, buď smáčknu Bčko, nebo tadyhle tu ikonku a postavím si stan. Na začátku máte taky ten malý stánek, nebo staneček, takovýhle malý přístřešek, ale důležitý, že vás zahřeje při velké zimě, je to, to může být vaše záchrana. Navíc ve stanu, když do něj vlezete, si můžete zvyšovat svoje dovednosti. Hra po mě chce, abych si zvýšil mobilitu, takže si dáme trochu sprintu a ze stanu můžu vylézt. Když ze stanu vylezete, stan zůstane postavený tam, kde jste ho, postavili, tak tam zůstane. A kdybych někam odešel, tak se pro ně budu muset vrátit, protože další stan nemám, už tady další stan není. Takže do stanu a vždycky, když chcete opustit starý tábořiště, tak si stan vezměte. Takže já mám vyzkoušet to sprintování, vyzkoušeno, a teď jdu kácet stromy holýma rukama. Všimněte si, že se ikonka za šipka změnila na sekirku, takže tam, kam míříte, tak se to vždycky změní podle toho, co můžete dělat. Když budete útočit na nějakého nepřítele, zvíře nebo nějakou potvoru, tak zase tady koukám se mění, tady můžu něco sebrat, jo? Takže vždycky vám to ukáže, že něco v tom místě můžete dělat. Tak já si nakácím ještě nějaký dřevo, protože budu potřebovat víc. Tak a ty čutry. Rukama mlátit do šutru je úplně nejlepší. Tak, dole vidíte, běhá prase. Prase není útočný, sam o sobě na vás nezautočí, ale když ho napadnete, tak se bude bránit. Tak, myslím, že už má dost kamenů. Takže teď znovu mám použít tadyhle ten building a postavit si workshop. Postaveno. Výborně, takže tady zase pro změnu můžu kraftit. Můj úkol je vykraftit si kamennou sekiru, což teda udělám. A mám ji v inventáři. Jak jsem říkal, pokud chci z inventáře něco použít, musím na to kliknout a pak, nebo si to aktivovat a pak si to vzít, takže Fkem si to vemu. Zase, workshop zůstane stát tam, kde jste ho postavili, takže si ho musím zabalit, abych o něj nepřišel. Tak, teď mám následovat tadyhle tu tečku na minimapě, takže se vydám tím směrem, po cestě si naberu nějaký matroš. Mohl bych i pokácet nějaký stromy. Tím, že něco děláte, tak se vám zvyšují ty dovednosti v tom, co děláte. Tak, to se může hodit, vemu si tady i nějakou skálu. Úplně už si nepamatuju, co přesně na začátku všechno budu muset udělat. Ne, že bych zapomněl úplně, ale už je to nějakou dobu. Tak, jinak mění se tady i čas. A s příchodem noci samozřejmě přibývá i, nebo ubývá teplota, takže tady jen to, abych mohl zabít, a mi uteče. Takže je třeba se uklidit někam do bezpečí. Starý odstavený auto. Z něj seberu nějaký skrep a vemu si deník. Ty deníky tady budete nacházet a budete dostávat i úkoly. Takže já, tady je nějaký ohniště vidět. Tady je ohniště. Tak do ohniště můžete přikládat. Ohniště si můžete postavit i sami. Když si někde postavíte ohniště, tak ono tam zůstane, takže když se někam vypravíte, můžete si třeba pro jistotu stavět ohniště a pokud by přišla zima, vy jste potřebovali rychle se zahřát, tak stačí do ohniště hodit dřevo, nemusíte ho znovu stavět. A teplota stoupne, teď stoupá teplota, takže pokud ohniště je pryč a jelikož je večer, tak teplota začne po chvíli klesat. No, já mám jít tady do nějakého sklepa, takže
půjdu sklep, ale nejdřív si musím postavit workshop a vyrobit si pochodeň. Takže vyrobím si kládičku. Tak teď mám kládičku a hodím ji do ohně. Tím jsem si vyrobil pochodeň, kterou mám teď tady vlevo v tom rychlém panelu, který si můžu přepínat zbraně. Můžu tam mít třeba luk nebo pistoli nebo něco jiného. Takže já si přepnu na pochodeň a půjdu se podívat dovnitř. Vedle. Tak. Si beru tady věci a slezu do sklepa. Tak, tady se můžu trochu rozhlídnout a sebrat, přečíst. Zase informace. A teď se můžu podívat na mapu. Teda můžu sebrat mapu, když ji někde najdu. Jo, tady je mapa. Ha, pro samý les nevidím stromy. Tak, výborně. A teď už mám mapu, takže můžu používat mapu. Tak, tady vidíte síť, kterou budete postupně odkrývat. Je tu 56 doprava a 39 nahoru. Jenom takový... Nechci opravdu odkrývat úplně všechno, kde co najdete, kam se vydat a podobně. Ale mám vyzkoušeno, když jsme šli, zkoušeli jsme jít na jich. Co nejvíc na jich, chtěli jsme dojít na bod 0, na 0-0, ale když jsme šli na jich, tak když budete v druhém čtverci, tak při přechodu do prvního čtverce začala by opravdu velká zima a na nulu jsme ani nedošli, museli jsme se vrátit, protože by jsme umrzli, nebyli jsme teda ještě tak vybavení, ale nedoporučuji tam zbytečně chodit. Takže... Teď se musím vydat na ten další bod. Zapomenu workshop zase. Nezapomeňte si sbírat věci. A 240 metrů máme tady další bod. Jinak tady potom máte žurnál, v který máte questy, který si můžete trasovat. Těch questů budete postupně objevovat víc. Budou přibývat. Tak prasátko. Králička bychom mohli trefit. Ten na nás nezautočí, ale uteče. A jakož nejsem vycvičený. Na to taky pozor, když budete honit nějaký zvíře, tak se lehce může stát, že zmizíte nebo odběhnete tak daleko od místa, kde jste původně chtěli být, že se vám stane, že potom třeba přijde blizzard a to je velká zima a vy třeba umrznete, takže čím víc jste potom od základny, tím hůř. Pokud hrajete na tu základní obtížnost, tak potom, co zemřete, se můžete respawnout zpět na základně, pokud ji máte objevenou. Tak tady si budeme generátor. Ty generátory budete sbírat průběžně průchodem hrou. Dají se tu vyzbírat nějaký batohy. Ale už nemá místo. Jo, tak mimochodem tohle dole, to je celý váš inventář. Já už málo jídla, takže můžu sníst tu sušenku a vemu si tu elektroniku. Ale teď ji nebudu potřebovat. Tak zavřu batoh. Tohle to dole, ještě jsem zapomněl říct, to je celý váš inventář. Víc toho nemáte, víc nikam nedáte. Takže šetřit s místem. Nemůžete tady nést milion různých. Najít místo, kde budu moct použít generátor. Takže nemůžete nést milion různých věcí. Můžete nést poměrně hodně dřeva a ještě se dá vylepšit ta možnost nošení dřeva a
můžete nést taky poměrně hodně kamenů, to si taky můžete upgradenout. Tak, tady nějaký baráček. Brně. Takže zprovoznil jsem nějakou radiostanici. Tady si můžu vzít sušenku. Ale zase už nemám místo. Nevím, co vyhodit. A rozmýšlet se, co vyhodit. Někdy je to opravdu těžké. Takže objeveno a Home Sweet Home, modrý vykřičník. Vlci, vidíte vlka nahoře a vlci už nejsou úplně mírumilovné zvířata, takže když to půjde, napadnou vás, zaútočí na vás a tady pro začátek asi by to nedopadlo úplně nejlíp, kdyby mě ten vlk kousnul. Takže je lepší se mu vyhnout. Samozřejmě, až se nějakým způsobem vybavíte lepšíma věcma, tak pro vás vlk nebude znamenat takový nebezpečí. Ale prozatím teda s vlkem fakt bojovat nechci. Tak a tady máme Home Sweet Home, takže jdeme dovnitř. Bunkr, otvírá se a můžu dovnitř. Jakmile vlezete dovnitř, tak sem už za váma zvířata a vlci nepůjdou. Takže jdeme dovnitř a já vám ukážu, jak vypadá teda bunkr. Tady máte nějaké věci, nemůžete to přesouvat, můžete si do toho ukládat věci. Taky tu je generátor, který to spustí někde, který teda rozsvítí, ale myslím, že tady. Špatně jsem odevřel. Ne, tak tady nemám power. Vysílačka můžu tady mluvit, myslím, ze sama, ale nemám energii na to odevřít. Už si úplně nepamatuju, jak to tady bylo, jestli jsem našel někde v téhle místnosti. Elektronika. Elektronika se stakuje, takže můžete nosit víc věcí stejného druhu, ale u některých to nefunguje. Tak na záchodě nic zajímavého. Pak máme tady. Nejde odevřít. Lampička. Nejde rozsvítit. Není elektrika. Hoří tady krb. Věčným plamenem. Musím najít cestu, jak obnovit power. Energii. Tak, restartoval jsem generátor a máme energii. Takže tady vidíte vaši základnu. To zelen je to, co máte objeveno, to červen je nepřístupný a budete k tomu muset postupně najít klíče nebo možnost, jak se do těch místností dostat. Takže takhle to vypadá, když je tu světlo. A já mám hlad. Takže takhle, když máte hlad, tak vás hra se takhle jakoby změní, no, ztratí barvy. Dvakrát kliknout na jídlo a najím se. Tak ještě se podíváme sem. To je ještě jedna věc, kterou vám chci teda ukázat, ale víc vám zatím prozrazovat nebudu. Možná, kdyby měl někdo velký zájem a napsal si, dal like a odběr, takže bych mu třeba poradil.
nebo některé věci by se poradit určitě daly. Tady je systém metra, je tady metro a vy tady máte možnosti přejíždět vlastně metrem na určitý místa, tak abyste nemuseli chodit vždycky tou zasněženou krajinou a riskovat, že někdy umrznete. Ale nejdřív musíte ty stanice najít a musíte je aktivovat, což není úplně jednoduchý. A hlavně je to nebezpečný. Vy jste tady a postupně teda budete odkrývat ty další stanice, kam potom můžete přijíždět a můžete se vracet sem zpátky na svoji základnu. Tak. Takže to je tady, jo, ještě tady ukážu jednu věc a to je, můžete tady pěstovat zeleninu. Tady máte kuchyni a pěstírnu, kde můžete pěstovat různé plodiny. Tady třeba, když si kliknete, zasadíte semena rajčat a pokud budete mít semena rajčat, tak nemám je, tak vám tady začnou růst rajčata. Tady jsou mrkev, to je tuším okurka. A tak různě, to je jedno, jsou tu někde brambory, nevím co všechno. A nemusíte se o to zvlášť starat, stačí zasadit semena a pak ten systém to bude sám zalévat. A tady ještě, tady jsou lednice, které můžete využívat a tady je automat na vaření. Když ho aktivujete, máte u sebe něco z toho, co tady je, tak si to můžete uvařit a uvaří se ho poměrně, nebo uvaří se ho rychle. Pokud chcete, můžete si uvařit i na ohni, ale trvá to fakt dost dlouho, ale samozřejmě v divočině není jiná možnost. Já si tady udělám smažený houby, nebo vařen houby, smažený, tak a ty můžu sníst. Jídlo se vám kazí. Takže pokud sníte zkažené jídlo, tak vás to poškodí. No a to je teda asi tady odsaď základ, tady jsou si semena rajčata, ještě si ukážeme, jak se zasadí rajčata. A už tady jezdí zavlažovač a za nějakou dobu ty rajčata vyrostou, pak je můžete sklízet, můžete si dávat lednice a můžete z nich vařit nějaký polívky. Tak a to si myslím, že je odsud všechno. Já ještě vyběhnu ven. Tu je len. A vlk vidíte a to je dobře, protože vám ukážu, že za váma sem nepůjde. Takže se to dá využít, když stojí jako trouba přímo u vchodu, tak ho můžete umlátit, tenhle tu zrovna nestojí. No takže to je takový ten základ, jakmile se dostanete sem do bunkru, získáte první výchozí bod, odkud budete vlastně cestovat všude, po celé mapě. Mapa, říkám, je rozsáhlá. Je tu spousty překvapení na vás čeká a hlavně na vás čeká obrovská zima. A teď bychom si teda ukázali ten náš malý pokrok, protože není to nějak úplně úžasný. A tady teda ještě pro ukázku znovu postavím stan. A postavím ten, tady je ten workshop. Takže tady mám workshop a tady mám stan. Teď si teda odhlásím. A ještě vám ukážu náš malý pokrok. Takže znovu tam start game, load game a tady si nahrou máme odehráno 27,5%. Když ty procenta z toho, ten progres vám nabývá, když plníte úkoly. Jsme ve hře 71 dní. A 71 herních dní. A ten progres nám nabil při posledním hraní, jsme se posunuli v té hlavní linii z 2,5% na 27,5%.
a je to, říkám, hlavně díky tomu, že hrajete teda, že hrajete a plníte ty úkoly. Já si nechám solo, jsem to dneska zkoušel zapnout, takže nikam jsem se neposouval, jenom jsem si zapnul. Hrajeme tu normál, vypnutý friendly fire a pokud si dáte friend, tak se vám objeví lobby, kde můžete počkat na přítele nebo na toho, s kým budete hrát a přihlásit se do hry najednou. Tak já si nahraju tu pozici, kde teďka jsem. Mapu vám ukazovat nebudu. Je teda 7 odpoledne, 71. den, máme tady nějaký quest, mám tady oheň a tohle je teda můj stan a tohle je můj workshop. Ve stanu už jsem si upgradeoval nějaké svoje vlastnosti, mám i nějaké vybavení, které v tom stanu mám uložené vybavení. Tohle je vlastně inventář toho stanu, když stan zbalím, tak tohle v něm zůstane a když ho rozložím, tak to zase mám k dispozici. Plus mám tady už nějaké sloty navíc. A to samé ve workshopu. Zase, workshop má svůj úložný prostor, kam si můžete ukládat věci. Když ho zbalíte, tak si to berete s ním a při rozložení si to můžete využívat. Odkrytý nemám úplně všechno, ještě mi zbývá dvakrát upgrade note. A nemám zatím teda na upgrade věci, protože nemám patřičný bordel, abych si vyrobil to, co potřebuju. A konkrétně ten leather cut. Mám jen jeden a potřebuji 8, takže ještě 7 kousků vyrábí se z kůže a z chemikálí, kterých nemám tolik. A chemikálie nevím teda, jak si vyrobit, takže vyrobit asi nejdou a musí se najít. Jo, takže přichází noc a tohle je teda pokrok, který jsem ve hře spolu s Terkou dosáhnul. A na mapě jsme se teda posunuli samozřejmě úplně už jinam, než jsme byli na začátku. Ještě další věc, kterou možná bych podotknul, a to je tady maso z mutantů, to nejeste. Dívím se, že vůbec mám. Vařit nejde, jinak vařit můžete, když se podíváte na ohniště, máte aktivovanou nějakou věc a ohniště hoří, tak můžete věc uvařit. Myslím, že se ani vařením nezlepší. Jo, ještě jedna možná, nebo co mi napadlo, ve hře si můžete ochočovat i zvířata. Můžete si ochočit vlka, můžete si ochočit jelena. Jelen vám může táhnout sáně. Když si ochočíte vlka, vlezete do bunkru, tak, nebo někam přejdete, tak od toho vlka přijdete. Nebo aspoň mě se stalo, měl jsem ochočeno vlka a když jsem zalez do bunkru a vylez, tak vlk už tam nebyl, takže a Terce se stalo to podobný, takže to nevím, jestli nějakým způsobem jde to ochočen zvíře někam uschovat, abyste o něj nepřišli. Zvíře, to vám teda prozradím, se chytá, takže si vyrobíte past v workshopu, musíte si vyrobit nejdřív návnadu, pak samotnou past, tu někam umístíte a čekáte opodál, až se zvíře chytí. Můžete i třeba vlka nalákat na sebe a on, když uvidí tu návnadu, tak tohle teda zrovna je to není na vlka, ale na jelena, ale na vlka je tady. A vlk se vrhne na tu návnadu, na tu past. Jakmile je u té pasti, tak se mu nad hlavou objeví ikonka pacičky. Vy k němu přijdete a kliknete na tu ikonku pacičky. V tu chvíli je zvíře ochočený a můžete si ho pojmenovat a bude vás následovat. Vlk máme vyzkoušeno, když máte někde nějaký, vaříte třeba, no, upěkáte si maso a třeba vám vyhasne vám táborák. Pardon, mi začal zvonit mobil, jsem si nejpnul zvonění. Vyhasne vám táborák, tak ten vlk vám sežere to syrový maso. Takže na to pozor, pokud byste měli poslední maso, který byste chtěli sníst a špatně ho dali na oheň, nebo oheň vyhas a maso spadlo, tak ho vlk sežere, když budete mít vlka sebou. No a to je teda z téhle hry zatím všechno, pokud dáte like, pokud dáte odběr, budu rád, pokud se budete dívat, budu rád. Pokud se vám video líbilo, je to super a kdyby měl někdo nějaký dotazy, tak klidně pište do komentářů. Mějte se krásně.